Krásný den, ženy. Dneska vás tady vítám u tématu védské meditace, kterou nás proveze dnešní host Tereska Abémová, která je vlastně lektorkou védské meditace. A dneska si povíme, co vůbec ta meditace je, k čemu nám může být v průběhu celého procesu nápomocná, ba naopak někdy bych řekla i léčivá. A více bych teda předala slovo Teresce a chtěla bych se zeptat, Teresko, vlastně, co je ta védská meditace, kde má třeba nějaké ty kořeny, jo, tak a možná tím bych začala, takhle, to úvodem. Tak já moc děkuju za pozvání. Ta technika védské meditace má původ v Indii. A proto se nazývá taky védská, protože je to technika velmi dávná, která se předává ústně z učitele na žáka, po dobu několika tisíc let. A datuje se, vlastně ta linie toho učení se datuje do doby véd. Takže prostě několik tisíc let nazpátek. A to, že je dochovaná vlastně skrze Indii, si myslím, že je důležitý říct, že to je nějaký jako historický fakt, ale je to technika založená na jako velmi univerzálních vlastně fyziologických a psychických zákonitostech, které jsou společný lidem v Indii, v Africe, v Austrálii, v Americe, v Evropě, v Ázii. A ta její dnešní platnost je jako velikým darem v tom, že to know-how těch dávných mudrců je v dnešní době stejně tak aktuální, jako bylo před mnoha tisíci lety. Takže vlastně ten stejný princip se krásně vlastně slovně přenesl až do dnešní doby. Přesně tak. A Teresko, jak teda, když se to přineslo sem, jak ta meditace vlastně probíhá nebo vypadá a jak se možná odlišuje, protože dneska se řekne slovo meditace, tak já se posadím a tak medituju. No a teď mi tam začnou ty myšlenky chodit, a nebo počítat ty ovečky, ano. A nebo vlastně nevím, jestli někdo začínal číst tu knížku s tím Ferrari. Ano, a tam vlastně je ta koncentrace, že? Ano. A já teda upřímně řeknu, že vlastně mě to moc nikdy nešlo, jo? Tak jenom se chci zeptat, jak to vlastně funguje tady. To nejseš sama, Pavlíno. Protože skutečně, to si myslím, že je jako moc důležitý pochopení. A to je něco, co já jsem sama vlastně nerozuměla tomu, až do té doby, než jsem se setkala s védskou meditací, s kterou jsem se setkala v Austrálii, kde jsem dělala výcvik na učitelku jógy. A my jsme v rámci toho výcviku měli předmět meditace. A to probíhalo přesně tak, jak ty říkáš, že jsme se učili všechny ty koncentrační techniky, učili jsme se všechny možné vizualizace, techniky kontemplační, rozjímání. A já jsem z toho byla nešťastná, protože mi to nešlo. A první požadavek, který na nás ta naše paní učitelka měla, bylo, že si musíme sednout na takový ten polštářek meditační, rovná záda, bez opory. A já jsem v podstatě už na tomhletom bodě jako končila, protože já nejsem od přírody takový ten hypermobilní typ. Takže mě začaly za chvilku strašně bolet kyčle, pak mě začaly bolet kolena a pak mě začaly bolet záda a vlastně k žádný další instrukci jsem se ani nepropracovala, protože jsem trpěla v tom sedu. A koncentrovala se na svůj na bolest. Na svůj bolest, přesně tak. A takže já jsem z toho byla velice frustrovaná a říkala jsem si, jako je to smutný, ale prostě budu lektorka jógy, která nedovede praktikovat meditaci, ale prostě i s tím se bude muset dát žít. No a potom jsem se v Austrálii právě mimo tu školu účastnila takový expedice do buše,
potomkům těch původních obyvatel. A tam byla velmi různorodá skupina těch účastníků a byl tam taky jeden pán, takovýho jako naprosto neurčitýho věku, jo? Že prostě nebylo zřejmé, jestli mu je teda 45 nebo 55. Mm-hmm. Nebo, a když jsteš 2 hodiny v kavárně někde, mm-hmm. tak můžeš jako velmi dobře ledacos předstírat. Ano. Ale když jsi 4 dny v buši, no. tak už se to nedá. Se. Tam se vyjeví zkrátka už jako prostě kolikátá bije. A tenhle ten pán byl i ve všech těch situacích, které tam někdy byly jako trochu náročný, prostě velmi dobře naladěn a smál se prostě moc hezky a byl takový jako otevřený, komunikativní a to je samozřejmě pro člověka velice jako příjemná společnost, jo. A je to velmi lákavý. A vlastně tě to tak nějak podvědomě jako zajímá. I magnetismus, jo. Jak to jako dělá ten člověk. Takže já jsem se s ním dala do řeči a mu říkám, tyhle ty mě a ty čím se zabýváš? A on, no já jsem učitel meditace. A já jsem si říkala, no nazdar, prostě. Tak teď já tady budu muset prostě sdílet svoje selhání. Jako. A on říká, no víš, ta technika védské meditace, kterou já učím, tak to je tak příjemný. Já si vždycky tak těším, že si sednu jako na ten gauč, pohodlně se opřu, jo, a teď... Pohodlný? Já jsem si říkala, to je něco zvláštního prostě. Já nemám tu zkušenost, že bych se na tu meditaci, kterou jsem doteď znala, těšila, že by to bylo pohodlný. A já se tak těším, že si u toho odpočinu. No zkrátka, prostě dali jsme se do řeči, on mě to celý vylíčil. A bylo zjevný, že my oba dva říkáme meditace každý něčemu jinému. Takže já jsem byla velice zaujatá tím, co on o tom procesu vyprávěl. A ledva jsme se vrátili zpátky do Sydney, tak jsem se přihlásila na kurz k němu. A v tom kurzu jsem pochopila, že ty techniky koncentrační, vizualizační a kontemplační jsou velmi skvělé techniky, ale není to meditace. To jsou jabka a hrušky. A vlastně to je nejenom u nás v Čechách, ale jako troufám si říct, že obecně na západě, že se vlastně těm technikám, jak koncentračním, tak vizualizacím, tak kontemplačním, taky říká meditace. Aha. A to je v podstatě tak, jak já to teď chápu, po 13 letech té praxe, tak to je vlastně trochu jako nesprávný použití toho pojmu. No, protože ten původní název v sanskrtu pro meditaci je dhyana. A to doslova a do písmene znamená absorpce. Jakýsi ponoření, rozpuštění, rozvolnění, uvolnění. Jako když hodíš prostě do sklenice s vodou krystal soli, tak ty se nemusíš soustředit na to, aby se ta sůl rozpustila. Ona se sama rozpustí. Ty si nemusíš vizualizovat, sůl se rozpouští. Ona se prostě rozpustí, protože to je fyzikální povaha soli ve vodě. Tak krásný. A přesně tak lidská mysl, když má na to vhodný nástroj, tak z té své excitované podoby, kterou my všichni moc dobře známe, jak nám lítají ty myšlenky a je to vlastně jako nekonečný koloběh a únavný to je vlastně, že moc bychom si přáli, aby to někdy přestalo. No. Tak když nabídneš lidské mysli vhodný prostředek, mentální nástroj, tak ta lidská mysl se sklidní. A přesně na tomhletom principu je ta technika védské meditace založená. My používáme skutečně mentální nástroj, kterýmu říkáme mantra. Aha. To slovo mantra je slovo, které my máme běžně v našem slovníku, ale většinou ho používáme trochu v jiném kontextu, malinko v přeneseném významu, než je to původní slovo. To slovo má původně 2 kořeny v sanskrtu. Manas, což znamená mysl, a tra, což znamená nástroj. Takže mantra doslova a do písmene znamená mentální nástroj. Nástroj pro mysl.
My to většinou používáme ve smyslu krédo. Ano. Že říkáme, jeho mantra je XY. Ano. Ale to není mantra. Mm-hmm. Jo, v tom původním slova. Smyslu. A jak jsem mluvila o té ústní tradici, ano. To bylo vlastně to fenomenální know-how těch dávných rišiů, těch mudrců, zřeci se jim prostě krásně říká v češtině seers, v angličtině od slova see, vidět, zřeci, zřít, vidět, někdo, kdo zře pravdu. Tak tihleti prostě, dalo by se říct, vědci té doby přišli na to, že existuje určitá skupina zvuků, která se hodí, každý ten zvuk, pro určitý typ člověka. Je to daný nějakými jako fyziologicko-psychologickými parametry. Stejně jako když jsi zemědělec, tak potřebuješ traktor. Když chceš jezdit po Monte Carlu, tak se ti víc bude hodit kabriolet. Jasně. No, takže prostě není jako jeden univerzální ten zvuk, ale je jich celá řada. A ta empirická doba toho ověření té techniky je značná, že několik tisíc let. Takže se zkrátka v praxi oskoušelo, že ten metrik funguje. A že skutečně jako pro zemědělce ten traktor je výborný. A ta mantra je zvuk, který nemá žádný význam, což je velice podstatný. Je to myšlenka, ale nemá obsah. Je to skutečně jako vibrace, vlastně impuls pro to vědomí. A podstatou té vibrace je, že když si daný člověk myslí, protože ona se pro něho hodí, na to máme nějaký klíč, my, co jsme vystudovali, ten učitelský výcvik, jak tu techniku předávat, tak jsme se naučili, jak tu mantru správně přiřadit každému. A dělá se to na základě takového vlastně jako velmi jednoduchého formuláře, který člověk vyplní, když se přijde tu meditaci učit. No, takže to není můj intuitivní proces, i když já se zrovna špatně vyspím, protože mě prostě děťátko osmkrát za noc zbudilo, tak já nebudu úplně v super kondici, protože prostě když seš nevyspala, tak ti to zkrátka tolik nepálí. Ano. Ale přesto já tu mantru předám správně, protože na to mám nějaký klíč. Ano. Jo? To je, myslím, taky důležitý říct. A ten zvuk my si v duchu myslíme. Takže když já medituju, tak já sedím, opřu se pohodlně. Ano. Protože pro západního člověka je velice nepřirozený sedět bez opory. Jo? My nejsme Indie, kde bychom od malička seděli na zemi, dřepěli. Rozvolněné kyčle. My jsme prostě kultura, která od 6 let sedí na židli. Ano. A tomu to naše tělo se přizpůsobilo. Takže pro nás vlastně pohodlně sedět znamená mít opřená záda. Takže sedíme příjemně vzpřímeně, máme opřená záda a je to jedno, jestli sedíš na židli, na gauči, na zemi u stěny, v posteli opřená. A hlava se může opřít? A hlava se může malinko opřít, ale není dobrý, aby se hodně zvrátila dozadu, protože to pak u toho usneš. Jo? Ale skoro je lepší nechat jako volně. A nohy asi takhle. Nohy, že? Jak je ti pohodlně. Jak je to takže pohodlně? Někdo má nohy na zemi, někdo má nohy v tureckém sedu, někdo sedí na gauči, nohy si natáhne. A když sedíš v čekárně u doktora, no, tak zkrátka sedíš tak, jak se sedí v čekárně. Jo? A máš zavřené oči a není na tobě zvenku nic vidět zvláštního. Tu mantru si myslíme pouze v duchu. Nebejde se nám u toho pusa. Nepohybujeme rty, nepohybujeme ani jazykem, v ústech. Zkrátka zvenku to vypadá, že máš zavřené oči a prostě odpočíváš. A ta mantra, jak jsem říkala, je mentální nástroj. To znamená, že my o tom nástroji víme, jaký on má účinek. Jo? Když budeš šroubovat, tak prostě víš, že na to potřebuješ šroubovák. Ano. Když budeš krájet, tak si nebudeš brát šroubovák, vezmeš si nůž. Ano. Jo? Prostě my víme, jaký nástroj má jaký efekt. A tady ta mantra, s kterou ta technika vědecké meditace pracuje, má ten účinek, že když já si zavřu oči,
začnu si tu mantru v duchu myslet, tak moje mysl se začne tak jako stišovat a sklidňovat. A to je dáno tím, za prvé, že ta mantra nemá obsah. A běžně, když si vybavíš, jak funguje to naše myšlení, tak to funguje tak, že já si řeknu, já jsem zapomněla jít do DMK. Jasně. Já jsem po cestě chtěla vyzvednout z čistírny ty kalhoty. A co budeme vlastně vařit? Nemohla bych něco koupit, když už budeme na trase? A skáčeš vlastně od myšlenky k myšlence. Cak, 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 cak. Jo? Protože z jednoho toho obsahu se ti asociuje další. Ano, ano. A tady není žádný obsah. To je skutečně zvuková vibrace. Takže tam není jako na základě čeho něco asociovat. To vlastně si dokážu představit, že kdybych dostala mantru koule, tak si začnu asi představovat, co všechno koule znamená. Přesně tak. Když a už jsem, tam začíná. Ano, když mi bylo pět, tak jsem dostala velkou kouli na bowling. A pak jsem dostala kouli z matiky a už to jde. A už jede. To je pravda. Takže to je velmi podstatný, to je jeden důležitý aspekt. A druhý aspekt je ten, že jak ta mantra začne jemnou lince tu mysl stišovat a jakoby nořit jako dovnitř do sebe sama, tak se vlastně chytne ta spirála tý jako příjemný chuti nebo jakoby toho klidu nebo blaženosti, protože ta lidská mysl má-li na výběr, tak jde tam, kde je to pro ní příjemnější. Takže když si představíš situaci, že tady prostě sedíš a teďka musíš řešit nějaký opravdu jako složitý úkol. Jo? A teď si s tím skutečně lámeš hlavu, takže čeština je v tom, že jo, krásná, prostě lámeš si s tím hlavu. A teď tady někdo otevře okno a ty uslyšíš, že prostě pod tím oknem projíždí auto a tam hraje písnička, která to je srdcovka. Tak na 100% je to jasný. Tvoje mysl opustila ten náročný úkol, který měla zpracovávat a slyší tu písničku. Protože to je pro ní mnohem slastnější, mnohem příjemnější, mnohem jednodušší. Ano. A jak ta mysl se začne stišovat, tak to začne být čím dál tím příjemnější. Protože je mnohem příjemnější být ve stavu takového toho jako rozvolnění mentálního. Ano. Hodně to připomíná, všichni to známe, takový to denní snění. Aha. Když si uvědomíš, typicky ve škole prostě, člověk seděl, teď se tak příjemně opřel o ten stůl, že jo, o tu lavici, zakoukal se z toho v okna, jo, než řekla prostě paní učitelka, na co myslíš? Tabuli. Tabuli, prostě. Teď člověk se lekl a vlastně nevěděl, na co myslí. Aha. Protože obsah těch myšlenek v tomhletom rozvolněném jako stavu není to, co je příjemný. Ten stav je příjemný. To není o tom obsahu. To je o tom ponoru, krásný, kde se ta mysl nachází. A přesně tohohle toho principu vlastně my dosáhneme pomocí té mantry. Protože to je skutečně nástroj. Jo? Ty, když si tu mantru začneš myslet, tak prostě ty víš, že z bodu A cestuješ do bodu B. A začne se ti ta mysl vlastně jemně jako stišovat. Není to jako, že cvakneš knoflíkem a máš pusto prázdno v té hlavě. Jo? To je hodně častý, jako doufám si říct, předsudek, ano. s kterým lidi přicházejí do té meditace. Jo? Že si myslí, že prostě já, když medituju, tak mám v té hlavě vymeteno. Ano. Což konkrétně u téhletý techniky není pravda. Někdy se stane, že ta mysl se opravdu úplně zastaví. Ale to není v podstatě podstatný. Podstatný je to, že ta mysl se dostává na mnohem klidnější hladinu. A tam vlastně díky té mantře setrvává. A to proto, že neasociuje žádný další myšlenky, protože ta mantra nemá obsah. A protože čím jsem v té mysli jako hloubš, tak tím jsem tam vlastně radši. Ano, je mi tam příjemně. Protože je mi tam příjemně. Tak to je krásný takhle pohled vlastně na
takovou tu meditaci, takže to je ta vlastně pravá meditace, kdy opravdu člověk nemusí vyvíjet to úsilí. Přesně tak. A to je to klíčové slovo. A já mám ohromný respekt ke všem těm technikám, koncentračním, vizualizačním, kontemplačním, protože naprosto s tím, že oni mají svůj efekt. Ano. Jo? Ano. Ale skutečně z té svojí vlastní praxe vidím, že ty jsi to řekla úplně přesně, ten klíčový rozdíl tkví v tom, že když se chceš na něco koncentrovat, nebo si něco představovat, nebo o něčem rozjímat, tak je to mentální úsilí. Ty se nemůžeš na něco koncentrovat jako ve stavu rozpliznutí. To se vylučuje, to je pravý opak, že? A já tu meditaci skutečně znám jako rozvolnění, absorpci, uvolnění. Přesně pravý opak té koncentrace. Ale co je zajímavé, když ty vlastně dopřáváš pravidelně té své mysli to uvolnění, ten doslova do písmene odpočinek, tak jedním z účinků té techniky je, že se lépe koncentruješ. Aha, jo. Takže... Logicky, aha. Protože když si odpočineš, ano. Tak je mnohem snazší potom držet fokus, ano. Když ho potřebuješ. A Teresko, vlastně, já teda musím se taky přiznat, že tu védskou meditaci jsem taky prošla. Nejsem ten úplně pravidelný, ale mám ji velice ráda, protože právě to úsilí mě taky dělalo vlastně to úskalí. A já bych se chtěla zeptat, Teresko, vlastně, jak to probíhá a kde vlastně můžu meditovat, protože já tam ještě takhle cítím, abych měla třeba nějaké prostředí bezpečné třeba, nebo jo, aby mi tam, jak to probíhá, když mě třeba, kdyby mě někdo vstoupil do té meditace, jo, jak tak nějak pomohla. Určitě. Na téhle té technice je moc prýmá, že ona je po staletí předávaná jako technika pro takzvané domácí uživatele. Není to technika do ašrámu nebo do kláštera. To znamená, jejím záměrem je podpořit toho člověka, který je zapojen do těch vztahů, to je jedno jestli rodinných, nebo s tou komunitou, nebo pracovních, v tom, aby on měl pro sebe nějaký nástroj, kdy si může pravidelně a spolehlivě dopřát vlastně zdroj sám pro sebe, klid, odpočinek, nadhled, energii a tak dále, tak dále. A díky tomu, že se sám vlastně jako nasytí, zazdrojuje, tak pak může dobře fungovat ve zbytku toho času. Tudíž se nepředpokládá, že my máme nějakou svoji meditační místnost obrácenou na východ, kde hoří oné tyčinky. No jasně. Já to schválně trochu jako zlehčuju. Určitě, určitě. Protože to často bývá, když se podíváš na Pinterest, meditace, tak ti vyleze lotosový set, ano. Zenový klid. Všechny ty obrázky, aktivační. Takže nastřádaný kamínky na sebe. Jako... Ve skutečnosti, moje meditační praxe v tuhle chvíli vypadá tak, já mám 3letého chlapečka. Ano. A on prostě 20 minut si sám ještě nevydrží nic dělat. Prostě na to je malej. Takže my máme takovou dohodu, že on se dívá na pohádku, protože jindy to ano, prostě ne. Jako snažíme se to nezneužívat. A dvakrát denně se dívá na pohádku a máma medituje. Tak krásný. No ale ve skutečnosti to probíhá tak, že prostě on přijde, něčeho se bojím. Jo? Protože zrovna v pohádce prostě něco je, co ho rozrušilo. Za 5 minut přijde zase, mami, požárník sám se opakuje, ano. Dej mi jiný díl. A pak zase přiběhne, a už jsi skončila? A do ašrámu, to má opravdu hodně daleko. Ano. Jo? Ale prostě zkrátka tak to je. Jemu nebudou 3, ještě 10 let. Jo? Za chvíli se budeme moc domluvit, ano. Že prostě teď je můj čas. Ale prostě s tím malým dítkem to tak zkrátka je. A tady vidíš na tom, že ty podmínky ano. můžou být skutečně jako velmi
jak to říct? Neideální. Neideální, přesně tak. Nedokonalé. Nedokonalé, to je to slovo. Jo? Ano. Velmi nedokonalé. Takže mnoho lidí medituje po cestě do práce v dopravních prostředcích. To je konkrétně tady v Praze velmi rozšířený způsob. Protože stejně tam ten čas strávíš. Jediné, co je teda potřeba, je si sednout. Ano. Ve stoji to nejde. Protože u toho procesu meditačního skutečně jako povolí to tělo. Jo? A když stojíš, tak to prostě nejde. Ty potřebuješ držet to tělo stabilní. Jo? Takže pokud někdo cestuje třeba vlakem příměstským, jo, do Prahy, tak to bývá úplně značka ideál. Ale lze to i prostě v té pražské dopravě, metro, tramvaj. Často lidi taky využívají auto jako svůj meditační chrám, že prostě někam dojedu, vidím, že mám ještě čas, tak zůstanu stát na tom parkovišti, zavřu si oči a prostě využiju ten čas pro sebe. Já jsem pracovala dlouhou dobu v centru Prahy v advokátní kanceláři a měla jsem tam různý pochůzky, že jo, po tom městě. Takže jsem přišla na to, že báječné místo jsou po Praze kostely, že ty jsou otevřený, není tam nikomu divný, že si tam sedneš a 20 minut tam prostě sedíš se zavřenýma očima. Stejně tak jsem ale už meditovala v kavárně. Prostě jsem si něco objednala a pak jsem tam hold jako zasedla. Teresko, vlastně ty seš maminka, jak už jsi se zmínila, 3letého chlapečka a právě proto bych i ráda sdílela vlastně s tebou tu tvoji cestu, jak ti byla nápomocná vůbec ta meditace od nějakého, vlastně když to řeknu, ten i náš program je od myšlenky na to dítě. Ano, ano, ano. A do toho procesu těhotenství, příprava na porod, jestli tam máš vlastně nějaký souvislosti s tou meditací, co takový nějaký momenty, jo, jakoby, které ti pravdu přišly, že jo, tak už vím, proč to dělám. Určitě ano. Já jsem věděla, že vím, proč to dělám už dávno předtím, než jsem měla dítě. Protože jsem měla s tou technikou skutečně sama na sobě jako ty nejlepší zkušenosti. A viděla jsem, že mám nějaký nástroj, jak si jako za krátkou dobu vlastně hodně dobře odpočinout. A zároveň s tou jako fyzickou energií, s tou kondicí, kterou jsem cítila, že mě to prostě dodává, tak jsem viděla veliký změny v tom, jak jsem začala věci chápat. A ta meditace mě dala prostě mnohem větší takový jako vnitřní klid. A to vyplývá z podstaty té techniky. Prostě pokud máš nějaký nástroj, který ti vlastně umožňuje pravidelně na denní bázi, což je jako ideální, když se to povede, jo? Dvakrát denně 20 minut je ten recept. Což já jsem, než jsem měla Matyáše, tak jsem dodržovala, protože prostě dospělý člověk si myslím, že jako zvládne prostě si 20 minut najít, jo? I když je hodně vytížený. A takže jsem viděla, že mě vlastně ten kontakt s tím jako zdrojem ohromně posiluje. Protože když máš jistotu, že je nějaký místo, který tam prostě pro tebe je, A je ti tam příjemně. A je to dostupný a je to bezpečný, tak to ti dává, myslím, jako velmi dobrý zdroj v tom životě. Protože jakou máš jinou jistotu? Ty máš jistotu, že na tebe působí gravitace. Ano. A že pokud ses narodila, takže jednoho dne zemřeš. Ano. A že dokud žiješ, tak budeš dýchat. A to je zhruba celý. Jo? Víc jistot tam moc není. A to není moc. Takže já jsem v tomhle tam spatřovala prostě obrovský dar. Už dávno předtím, než jsem se stala mámou. A potom, když jsem se poznala se svým manželem stávajícím, tak jsme si řekli, že bychom prostě moc rádi měli miminko.
A když už jsme viděli, jako, že se známe prostě dlouho jako na to, abychom si do toho troufli. A já jsem nebyla mladá matka. Jo? Já jsem prostě rovnou vlastně v té, jako když jsem přišla do té gynekologické ordinace, jo, tak ona mě prostě zafajkovala lejstro stará matka. Protože já jsem toho Matyáška měla, když mě bylo skoro 39. A otěhotněla jsem velice rychle, což už samo o sobě je krásný. Je krásný. Hmm. Protože to je třeba jedna z věcí, se kterou já se hodně setkávám, že se často párům stává, i mladším párům, než takhle těm skoro 40-tníkům, že jsou jakoby v pořádku, ano, i otec, i matka, budoucí otec a matka, ale nemohou prostě toho děťátko počít. Nějak se to jako nedaří. A to byl jeden zrovna z takových krásných příběhů, který já jsem zažila velice záhy po tom, co jsem tu védskou meditaci vlastně díky Timovi Mitchellovi dovezla do České republiky. Tak mě oslovila jedna klientka, která ke mně chodila na jógu těhotenskou a říkala, ty hele, poslyš, teda na jógu, ne těhotenskou, na jógu normální. Ona pak chodila na tu těhotenskou, takže už já jsem dopředu v tom příběhu. Na jogu normální. A říká, ty poslyš, my se snažíme prostě už dlouho počít děťátko. Jakoby jsme oba zdraví, ale prostě se nedaří. A tam velmi často bývá jako zakopaný pes v tom stresu nahromaděným, který to tělo naše prostě může být nastřádaný. A na těch přístrojích fyziologických se to nedá změřit. Ano. Ale prostě ten organismus se do toho počítí jako nepustí. Jo? Když vidí, že tam není ta energie prostě dostatečná. A že nejsou ty dostateční zdroje. A ona má dneska 3 děti. Tak krásně. Za těch 10 let. Takovýchhle příběhů jsem zažila mnoho za těch 10 let, 11 let, vlastně, co tady v Čechách ty kurzy vědecké meditace fungují. A já jsem to sama viděla na sobě. Prostě já jsem byla za 2 měsíce těhotná. Jo? Takže tam vlastně jako cítím, že tam je ten proces vlastně toho velkého uvolnění. A jako já tak nějak cítím z toho, že to není jenom jakoby, je to i jemně hmotné, vlastně i to tělo, vlastně i ty... Jo, i samotné to naše tělo, že se tam uvolňuje. No samozřejmě. Jo, a to jsou takový ty krásné, i ty fyzický, i mentální, že? Každopádně, no, jo. A teď si představ to početí, jako když ten organismus je zaťatej. Přesně tak si to představu, tak se bojím tam do toho jít. Jako to děťátko třeba, no, že? A i jako fyzicky. Že? Fyzicky, no. Jo? Prostě pokud ty tkáně jsou jako v napětí. Tak je jako velmi složitý vlastně, aby se mohl udát takovýhle fluidní proces. Jo, takže jako příprava na početí, já v podstatě to doporučuji jako nástroj číslo 1. Pokud se chce někdo vyladit na jako hezký početí toho miminka, nemusí to být jenom, že už se snaží a nejde jim to. Ano. Jo. Ano. Ale vlastně mě se moc líbí ten přístup, který má Ayurveda, což je stejně jako védská meditace, z védského zdroje, védského původu, vlastně celostní nauka o životě, zdraví, léčení, životním stylu a tak dále, tak vlastně ta ayurvédská medicína říká, že chceme-li počít zdravé, šťastné, krásné dítě, pojďme se začít připravovat minimálně 5 roku, ideálně rok předem. A ten západní medicínský systém tohleto ponětí moc nemá a většinou my začínáme řešit, když to nejde, anebo jsem těhotná a jak se teda teď o sebe nejlíp postarám. Ano. Ale ve skutečnosti už je tak trochu pozdě, protože ten materiál, který tam dáváš v bodě toho početí, tak byl ovlivněný tím, jak ty si žila do té doby. Ano. Souhlasím. To tam jako nespadlo z nebe, to vajíčko s tou spermí. To je prostě
z tatínka a z maminky. Přesně tak, já říkám jakoby do té živné půdy. Tak přesně jako tak. Jsme si připravili půdičku, přesně tak, tak tam dáme to semínko. Přesně tak, to je přesně ono. Jo, když si to tady zakopeš na stavbě do jílu, tak. Je to tak. Asi to velká úroda nebude. Hmm. Když budeš mít prostě záhon plný kompostu a živin, tak to poroste jinak. A Teresko, já bych se chtěla zeptat vlastně s tím přípravou vůbec na ten porod a samotný porod je opravdu velká událost a věřím, že v průběhu vlastně toho vyvírají z těch žen různé vlastně strachy, emoce, jo, zpracovávají si to tam, tak je vlastně tam může ta meditace v tomhletom nějakým způsobem být nápomocná. Já jsem vlastně s tím udělala moc dobrou zkušenost, jak osobně, jako u svýho vlastního porodu, tak když jsem pracovala jako dula. Já jsem jednu dobu měla tu čest, že jsem doprovázela ženy k porodu. A oni se ke mně dostávali vlastně většinou tak, že chodili ke mně na jogu pro těhotný. A tam mě oslovili, když věděli, že prostě pracuji jako dula, jestli bych s nimi šla k porodu. A tam jsem vlastně měla možnost udělat si takovej jako osobní průzkum a porovnat jako ty kategorie. Jo. Protože nejčastěji jsem doprovázela ženy, které ke mně chodily na těhotenskou jogu, a to byla potom u toho porodu moc hezká práce, protože oni uměli dobře pracovat se svým tělem. Pak jsem měla možnost porovnat to se ženami, které ke mně přišly zkrátka jako skrze web a ne z těch jogových lekcí. A to bylo, musím říct, pro mě jako dulu náročnější, protože jsem viděla, že to napojení na to vlastní tělo je tak slabší. A pak byla vlastně třetí kategorie, který já jsem říkala za odměnu. A to byly ženy, které ke mně chodily cvičit na těhotenskou jogu a praktikovaly védskou meditaci. A tam já jsem viděla, že oni mají vlastně jako v sobě velikou schopnost za prvý vnímat dobře to svoje tělo a za druhý jako dobře sami se sebou pracovat i mentálně. A velikou důvěru. A ty porody s nimi byly opravdu jako překrásný. Oni většinou rodili velice rychle. Ne překotně, ale rychle. A tak jako radostně. To byla ta kvalita, jo, kterou já jsem tam pozorovala. A velký téma, vlastně, který jsem i já zažila potom u svého vlastního porodu a ve svém vlastním těhotenství, je právě to téma jako důvěry v sebe sama, ve svoje tělo, v to děťátko a v ten jako kontakt s tím zdrojem. Jo. Což vyplývá vlastně z té povahy té techniky. Protože když meditujeme, tak my máme nějaký jako velmi těžko popsatelný, ale velmi tělovej prožitek toho, že je nějaký místo, kde je ten zdroj a odtamtud já můžu čerpat. A tím pádem, když se vyjeví něco, co mě rozhodí, nějaký strach, nějaká obava, nějaká úzkost, nějaká emoce, tak já se vlastně s nás do toho středu vrátím. Takže já, když se vrátím ke svýmu vlastnímu porodu a vlastně přípravě na ten porod, tak já, když jsem poprvé přišla do porodnice, tak mě prohlídl pan primář, vzal si takovou tu šupléru pánevní, změřil si mě a řekl, tak nejenom, že jste stará, ale taky jste strašně hubená. Úzká pánev. Vzal ten papír a napsal tam porod na zkoušku. Porod na zkoušku. No tak to samozřejmě před porodem tě úplně rozhodí. Protože prostě ty hormony už pracují a ty emoce jsou už prostě rozjitřelý. Takže já jsem šla o tamtud s pláčem. Ale vlastně jsem jako za půl dne
jsem se z toho zberchala. Prostě jsem říkala, on se bojí. On se bojí, aby se něco nestalo. Mm-hmm. On má strach. On to nedělá jako ze zlý vůle. Ale on má strach, aby neublížil tomu mému děťátku. Ano. A tohle je jeho způsob, jak on mi to říká. Z mýho pohledu velmi neefektivní. Ano. A hodně kontraproduktivní. Ale prostě on to tak má. Jo? A nemyslí to škaredě. Ano. A v tomhle tom já vlastně vidím veliký dar té techniky, co se týče celého toho procesu těhotenství a porodu. Protože ty máš vlastně ten zážitek jako toho zdroje a ty důvěry v sebe sama. Ano. A tím pádem, když tě něco rozhodí, tak tě to ale zase rychle pomůže vrátit se do toho středu. Když meditujeme, tak my tady nejsme jako zen prostě. Každý den. Každý den. Jenom světlo, krásný. To není reálný. Ano. Jo? Ten život je jak diamant, že jo? Má všechny ty plošky prostě. Ano. A i když meditujeme, tak se nám dějou věci, které bychom si nevybrali, které jsou pro nás těžké, které jsme nečekali, které jsou náročné. A vychylujeme se z toho středu. Ztrácíme ten balanc prostě. Ale já jednoznačně vidím, jak u sebe, tak u těch klientů, kteří prošli těmi kurzy, že ta schopnost se vrátit do toho středu je mnohem rychlejší. Ale jako geometricky. Ano. Že to, co tě rozhodilo dřív na týden, tak tě rozhodí na 2 hodiny. Prostě v tom nelítáme nahoru, tak, dolů. Přesně tak. Ale vlastně se někde držíme kolem té osy. Ano, ano. Že ta sinusoida se děje, ale je vlastně mnohem jemnější. A tím pádem to člověka tolik nevyčerpává. Teresko, i s tím vyčerpáním, co si budeme povídat, tak po porodu je vlastně 6. neděli. Ano. To je, si myslím, jako moc dobrý, abychom, když čekáme děťátko, o tom tématu 6. nedělí dopředu věděli. To byla jedna z věcí, která mě velmi obohatila na tom výcviku důl. My jsme měli vlastně 1 rok jenom jako psychoterapeutickou sebezkušenost. A ta psycholožka, která nás vedla tím kurzem, tak nám vysvětlovala, že když se narodí děťátko, tak se s ním vlastně narodí i ta maminka. To je novopečená matka, která se zrodila jako matka. I když má xté dítě, tak se znovu zrodila jako maminka. A aby ona se dokázala dobře na to děťátko napojit, tak prostě příroda to zařídila tak, že my jdeme, sice jsme kompetentní dospělá dámy, ale jdeme psychicky do takového regresu. Abychom dobře uměli vnímat ty pocity toho děťátka. Takže ve skutečnosti z té porodnice se vrátí 2 novorozenci. To je krásný, no? To je... A teďka ale ty nemůžeš jít po tom druhým novorozenci, aby se tam prostě postavilo k plotně, k pračce, k domácím úkolům, k nákupům, k vysavači. Prostě zpátky tak, jak to bylo, hned. Hned. To je neadekvátní nárok. A všechny ty dávné kultury o tom moc dobře věděly a vlastně to období těch 40 let bylo jako velmi hájený. A oni věděli, že když se dobře postará ta komunita o tu novopečenou mámu s tím miminkem, takže ona za těch 6 neděl prostě nabere sílu, pak si ho naváže do šátku a jde na pole. To je ono. A stejně tak věděli, že když tohle to nedopřejí, té mámě s tím miminkem, tak ona bude ve velikém deficitu a bude strašně špatně ty síly nabírat a to dítě bude špatně prospívat. Takže v češtině dřív existoval výraz kutnice. To byla žena, která je v kůtě. Ano. Neboli v koutě. Kde byla s tím miminkem prostě neustále jako chráněna. Celá vesnice jí tam nosila prostě to, co nejlepší k
každý dovedl sehnat, jo. A pak ona se zase jako vlastně zotavila a šla do akce spolu s ním. A my tohle to hodně postrádáme, protože nemáme tu komunitu. A hodně často se vrátíme do bytu, kde je, když je to fajn, náš manžel nebo partner, otec toho děťátka, nikdy ten tam taky není. A málo kdy je tam další osazenstvo, který by nám bylo oporu. A to je, jako myslím, jedna z nejnáročnějších etap. A jakmile máš další zdroj k dispozici, tak je to k nezaplacení. A když ho má i ten tatínek novopečený, tak je to o to lepší. Jo. Takže já jsem viděla rodiny, kde medituje i ta máma, i ten táta, který vlastně velmi dobře jako tohleto náročné období zvládali, protože oba měli pro sebe ten zdroj. Takže tam já jako jsem viděla, že ta meditace je k nezaplacení. A já jsem to jednoznačně prožila jako velmi, velmi intenzivně si sama, protože můj syn byl takové to dítě, které se často budí. A budil se každou hodinu půl roku a každý dvě hodiny druhýho půl roku. A celý druhý rok svého života čtyřikrát za noc. To je náročný. Co si budeme povídat? Takže tam prostě já jsem si šáhla jako do rezerv jako nikdy předtím ve svém životě. A nedovedla jsem si vůbec představit, co to je ta spánková deprivace. A pochopila jsem, proč je to velmi efektivní mučící nástroj. Protože prostě, když nespíš, tak... Ze mě se stal vlkodlak. Ano, asi tak. Asi tak. A já jsem skutečně jako viděla, že díky té meditaci mám ještě hlavu nad vodou. A tam si troufám jako bez nadsázky říct, že mě ta meditace zachránila od nějakého jako skutečného závažného kolapsu. A to je hodně důležité tohle to zmínit, protože to období je opravdu náročné, jak se všechno vlastně ze dne na den úplně změní. Teďka vlastně přesně ten spánek, my jsme zvyklí na něco, teď nám to pořád nabourává. Přesně tak. A úplně cítím, jak je krásné aspoň si tam najít tu chvilku právě v tomhle tom, kde si člověk jakoby dobije přesně do té zásuvky a nabije to. A vlastně, jak už jsme se zmínili, tu meditaci můžeme dělat jak v tramvaji, tak věřím, že právě i u toho kojení. Přesně tak, přesně tak. Využívat to v každé téhleté vlastně chviličce. Ano, to kojení je blažený čas na meditaci, protože jak ta meditující maminka je sama ve stavu té vnitřní jako opravdu blaženosti, i když je to 10 minut. Krásný 10. Blažený. Ale přesně tak. Hmm. Tak to děťátko vlastně s tím mlíkem mateřským saje i ten klid. Jo? Protože to vidíš krásně na těch malých dětech, když ty mámy kojí, tak ty děti se nakojí a pak u toho usnou. A teď vlastně spí na té mámě takovým tím blaženým jako spánkem. Protože skutečně to je fyziologicky velmi snadno měřitelný. Ty během té meditace seš ve stavu velmi hluboký relaxace. Jo? A na rovině těch neurobiochemických procesů je prostě dneska dávno změřený, že to ovlivňuje neurotransmitery. Jo? Takže nám neběhá v krevním oběhu adrenalin a kortizol, ale dopamin, serotonin a oxytocin. A to jde vlastně i přes to mlíčko. A to jde přes to mlíko. Tak to je krásný. Takže ty vlastně vyživuješ to děťátko jako dvojmo. Zároveň. A Teresko, kdybych teda se chtěla zeptat, kde vlastně k té védské meditaci já můžu vlastně přijít tady v České republice, kde se s ním můžu potkat, kdybych třeba chtěla na nějaký, nebo jak to probíhá vlastně, ano, co je důležitý k tomu. Rozumím.
Vlastně ty kurzy vedské meditace jsou tady dostupné od roku 2009, kdy já jsem se vrátila z Austrálie a zjistila jsem, že tady nikdo není, kdo by tu techniku nabízel. Takže jsem pozvala svého pana učitele Tima Mitchella, aby přijel do Čech a tu techniku tady učila. Já jsem to pro něho pořádala, překládala do češtiny. A pak jsem vlastně nastoupila k němu do toho tradičního učitelského výcviku, kdy učitel, žák si ústně předávají. Prostě je to dlouhý, náročný proces, ale velmi intenzivní a transformační. Taková ta tradiční učednická prostě příprava. Takže to já jsem měla tu čest jako tímhle s tím hezkým, pradávným, ale dodnes stále funkčním způsobem projít. Takže od té doby, co mě Tim vyškolil, tak od roku 2015 učím i já. Tim do dneška většinou jednou za rok ještě jezdí do Čech, takže i on pořádá kurzy v angličtině a i takový prodloužený pobyty, kam je možný na vícero dní vyjet, což je moc krásný zážitek. To má spojený i s tou ajurvédou, že? Ano, ano, on je ajurvédský konzultant, ne lékař, ale prostě vlastně konzultant životního stylu, takže má jako úžasný přesah a velmi dobře rozumí kuchyni ajurvédský, moc dobře vaří, takže to je veliká studnice, takže to moc doporučuju, kdyby zase měl tu cestu snad, když se bude dát cestovat, tak na podzim by mohl zajet. A takže já jsem byla dlouho jako jediná Češka, která učila. Já učím v Praze. A pak si vlastně ještě dva pánové, ten výcvik jinde teda, ale taky dodělali. Takže jeden mladý muž je taky v Praze a jeden pán je v Brně. Takže říkám, tři endemiky. Takže už se naše řady rozrůstají, což je skvělý. Promiň, a ještě jsem se ptala, jak to probíhá ten kurz. By měl vždycky mít 4 lekce a mělo by to být ve 4 po sobě jdoucích dnech. Protože každý den máme tu lekci 2 hodiny, ale tím, že mezi tím jdeme domů, zkusíme si tu meditaci sami ve svém domácím prostředí, tak máme vlastně dostatečně dlouhou dobu na toto absorbovat. Ano. Zkusit si to přijít zpátky se všemi těma otázkama. Máme čas na ten výklad, na to společné sdílení. Takže za ty 4 dny my vlastně jako v klidu, bez zespěchu, to všechno stihneme projít a vstřebat. Jo? Já bych to dokázala vychrlit na tu skupinku za 8 hodin, ale nikdo by to nevstřebal. Ta technika sama je vlastně založená na tom, že my jako kompenzujeme tu aktivizaci odpočinkem. Jo? Že tam dochází vlastně tý zdravý, živoucí pulzaci. A stejně tak je to i v tom kurzu. Já načerpám nějaký nový informace a pak mám čas to strávit, vstřebat, absorbovat. Ten kurz je kompletní v tom smyslu, že po těch 4 dnech ty se vlastně stáváš jako samostatným uživatelem té techniky. Takže kolikrát ke mně třeba přijedou lidi do kurzu z Opavy, z Bratislavy. Před koronou byla v kurzu paní z východního Slovenska. Takže často já se s těmi lidmi pak ještě vídám, ale když jsou z takhle velké dálky, tak už se s nima nevidím, třeba nikdy. Ale prostě on mě už nepotřebují. To je vlastně technika na celý život. Přesně tak. Jo? Takže můžou samostatně pracovat, ale kdyby cokoliv potřebovali, tak já na tu techniku dávám do životní záruku. Takže když má někdo nějaký problém, tak je moje práce dá to dokupy. Není moje zodpovědnost, že si na to najdeš čas. No, jasně. To už je na tobě. Ale když máš něco, co ti připadá, že tomu nerozumíš, nebo se ti zdá, že ti to nejde, tak já jsem k dispozici. Tak se můžu obrátit na tebe. Tak jo, Teresko, já ti moc děkuju za tvůj čas. Já děkuju. A krásně to tady, ta energie z tebe prýští, takže bych opravdu vědskou meditaci doporučila. A já určitě potom dám veškeré informace od Teresky vlastně webové stránky, kde byste se mohli třeba podívat, více si tam asi pročíst, podívat se, a co jsme tady třeba ještě dneska neobsáhli. A to je asi tak všechno. Tak já moc děkuju. Děkuju tady.